Ayda soğuk gidiyor şarkında Hoşum
Takže my vás tady vítáme. Ještě jednou díky Jardovi za pozvání. A jenom se ještě takhle potřebuju tady z toho vymanit. Takže jak to začalo? No, po mém úraze, teda v roce 2000, kdy na mě v Londýně spadnul strom, a od té doby jsem teda usednul tady na to kolečkové křeslo, tak vždycky jsem rád cestoval a ta touha cestovat mě jako neopustila ani takhle po úraze. A letos teda, nebo respektive loni to vykrystalizovalo v nějaké plánování, získalo to nějaké jasnější obrysy a slovo dalo slovo a vyrazili jsme teda na jaře na tuhletu cestu do světa směrem na východ. Jinak ještě teda, myslím, že Šárka tady má své obecenstvo, který mu asi není potřeba jí nějak speciálně představovat, ale je to ergoterapeutka v Centru Parapele, extrémní sportovkyně. Tady máte ten zástup tady té obce. A víte, že teda je to tvrdák, ale pořád je to něžná bytost ženská. No jistě, no tak já jsem představil tebe, tak... My se s Alešem známe pracovně, protože on dělá pro spřátelenou organizaci, pro CEPu, kdy tam dělá jako peer mentora, zkušenýho vozíčkáře, který předává ty zkušenosti těm čerstvějším kratší dobu na vozíku po úraze. Jinak je to fotograf, grafik a mapuje bezbariérový místa. A má ta tři holky. Tohle byl plán naší cesty, nebo spíš už ta skutečnost, kudy jsme jeli, s tím, že plán byl projet co nejrychleji nebo co nejkratší cestou Evropu, kdy jsme oficiálně začínali v Praze, v Malešicích, přes Znojmo, Rakousko, Slovensko, Maďarsko, Srbsko a Bulharsko, kdy jsme začínali ta 30. března, tak jsme viděli, že ještě ta Evropa bude relativně chladná. Doufali jsme, že tak do toho měsíce dorazíme k Černému moři, kde trajektem přes Černé moře, kdy samozřejmě by to šlo jako taky přes Turecko, ale bylo by to asi další měsíc cesty. A takhle jsme strávili jenom 3 dny na tom trajektu přes Černé moře. Projeli jsme poctivě celou Gruzii, kdy jsme doufali, že že se zapíšeme do historie a budeme první, koho pustí přes azerbajdžánské hranice, protože Azerbajdžán má od covidu zavřený pozemní hranice pro vstup, takže do země se smí jenom letecky, ale ze země se smí jakoukoliv jinou cestou. Tak jsme doufali to zkusit, že nás jako třeba i přes nějaký peníze nebo nějaké jako něco nás pustí, ale nepustili nás ani k těm Azerbajdžáncům, aby jsme se to s nimi vyhádali. Takže jsme doletěli do Baku, tam jsme pak přejeli kousek jenom po pobřeží asi 100 km do přístavu, druhým trajektem přes Kaspické moře a pak jsme doufali, že už pojedeme jenom na kole po zemi, ale těsně před hranicema do Uzbekistánu jsme zjistili, že jsou zavřené hranice, protože jsou v rekonstrukci. A nejbližší další hranice jsou třeba jako 1000 km daleko, ale není to, že jdete jako podél hranic po nějaké cestě, ale museli jsme objíždět třeba další 2000 jako okolo vnitrozemí. Přes ten Kazachstán vlastně přes jako úplně poušť. Takže jsme museli počkat asi 6 dnů na vlak a vlakem se přes ty hranice dalo projet a pak už jsme to dojeli na kole. A zpátky jsme tam z Biškeku letěli. To už jsme nejeli zpátky. Nějaké statistiky, včetně Čech, teda 12 států, 110 dní na cestě, z toho 68 nocí teda ve stanu nebo pod čirákem a i když se to zdá docela jako hodně, že 37 nocí jsme spali v posteli, ale bylo to dané vlastně i tím, že jsme vlastně jako 14 dní strávili čekáním, jak teda v prvním případě těch prvních týden na ten trajekt v Bulharsku a v druhém případě týden v Kazachstánu na čekáním teda na vlak. 5 nocí celkově jsme strávili na trajektu, 1 noc ve vlaku a možná taková jako zajímavost, že kontinuálně bez nějaké jako hygieny, sprcha nebo jako vana, tak to bylo 10 dní v kuse. To bylo v Kazachstánu při příjezdu.
teda tou stepí. A celkově 6000 km na tachometru. 8,5 celkově, včetně těch dopravních prostředků a plus minus 33 tisíc metrů převýšení. Ale tam je to takový jako spíš orientační, protože něco jiného říkají mapy CZ, podle kterých jsme se orientovali, a něco jiného říkali zase šárčiny hodinky. A ještě jako poslední zajímavost, že jsme dohromady měli těch 290 až 300 kg podle toho, jak jsme byli naložený vodou. Tam se to samozřejmě pohybovalo. Klasická fotka před odjezdem. To balení bylo náročné v tom, že jsme právě jeli ještě v tom březnu, nebo 30. března, a viděli jsme, že ještě bude zima tou Evropou. S tím, že nám asi i dvakrát sněžilo, jednou jsme se probudili, měli jsme trošku jako úplně bílej zasněžený stan. A naopak jsme viděli, že ke konci v tom Kazachstánu a Uzbekistánu byly jako třeba 10 dnů, kdy byly teploty kolem 45 stupňů a žádný stín. Takže v tom to bylo jakoby náročně, jsme opravdu museli mít celou tu škálu toho oblečení, ale jinak jsme jakoby neměli nic navíc. Já jsem třeba jediný, co jsem jako měla zbytečný, co jsem vezla, byly cyklistické kalhoty s vložkou, jinak jsem vlastně použila úplně všechno. Takže to jsme relativně jako dobře vychytali. Nějaký jenom specifika toho našeho hardwareu, by se dalo říct asi, nebo prostě šárka gravel karbonový, já elektrohandbike. Může se zdát, že jako elektro, že jsem si jel na pohodičku a zadarmo, ale není to úplně tak. Vážil jsem dohromady 180 kg a kdybych představil, že bych to měl táhnout jenom rukama, nevím, jestli si někdo zkoušel někdy jako handbike. Bez elektriky to je prostě neskutečná dřina to táhnout jenom rukama, takže to jako o tom jsem ani neuvažoval, že bych jel bez elektriky. A tu elektriku jsem se snažil samozřejmě používat co nejméně, na co nejmenší dopomoc, abychom nemuseli prostě za každým rohem stavět a řešit dobíjení baterek. Takže teoreticky měl jsem s sebou 2 baterky, co nejvíc našláplý. V ideálním případě 100 km dojezd na jednu baterku, takže teoreticky jsme byli schopni dojezd bez nabíjení 200 km. Ale samozřejmě to hodně proměnlivý podle terénu, převýšení, a vítr se ukázal jako důležitý element v tom, kolik jako, nám to vezme síly, a jak ty naší, tak ale i síly těch baterek, nebo té kapacity těch baterek. Tak, cestování jako handicapovaných vozečkářů po poranění míchy, což je můj případ, tak má samozřejmě určitý specifika. Ten nejdůležitější jako aspekt cestování je, aby si člověk mohl dojít na záchod. To je prostě jako alfa omega jako cestování vozejčkářů. Takže jsem měl s sebou tuhletu stoličku, která nejenom, že poslouží jako toaletní nebo na vykonání potřeby, ale i do sprchy. A aniž bychom to teda jako dopředu plánovali, tak se to ukázalo jako univerzální multifunkční stolička, kterou jsme využívali i jako jídelní stoleček. Samozřejmě po nějaký drobné úpravě a překrytí nějakou plechtičkou. Z toho vybavení jakoby zajímavostí byl, jsme měli tady ten vařič, který, jak je na klasický kartuše, který jsme měli v Evropě, ale pak už se samozřejmě žádná taková kartuš nedala sehnat, tak jsme měli takovouhle rádoby termosku, do které se dá nalejt v podstatě jakýkoliv tekutý palivo, takže v každý horní dolní, kde byla nějaká pseudo benzínka, tak se dalo doplnit a vydrželo to dlouho. A dalo se to hlavně střídat, takže jsme tam mohli mít jako v tom cokoliv. Ale benzín převážně, protože ta nafta zase jako špiní zanáší ty trysky, takže lepší jako benzín. A měli jsme skládací nádobí, skládací kuchyň, to je jako super. Je to samozřejmě trochu dražší, ale vydrželo to naše nešetrné zacházení, pokud vám to jako nesežehne samotný velký plamen, ale jinak je to skladný a vydrží to. Vlastně silikon, no. Sice by se jako dalo říct, že proč jsme jako nevyužívali víc toho těch ubytovacích zařízení, tak pro nás vždycky bylo mnohem snadnější a příjemnější být v tom stanu, protože zdravý cyklista si prostě v jakýmkoliv svahu vyskočí pár metrů nahoru, vytáhne tam to kolo a najde si nějaký malý plácek.
My jsme samozřejmě tohle nemohli, takže jsme i třeba nějak jako škarpa nebo příkop vedle silnice už je jako pro nás překážka. Takže poslední bezbariérový ubytování bylo u Alešova kolegy, taky peer mentora ve Znojmě, který má bezbariérový domeček. A od té doby jsme bezbariérový ubytování počítali, když tam byly 3 schody, to bylo v pohodě, a když byla koupelna, kam Aleš mohl projet. U nás jako v Evropě nějaký standardy nebo v úzovkách hubený vozíčkáři řeší, jestli se vejdou do 60 a většinou řeší nějaký 80 šířku, tak Aleš měl většinou problém se vejít do 55. To je ten můj jako rozteč, kam vedu, a často to bylo opravdu jako natěsno. A tohle to bylo jako první ubytování teda v Maďarsku na 1 noc, kterou jsme si vzali, a abych si to prostě zasloužil, tak jsem se to takhle pěkně po prdeli vyskákal nahoru, a to pak v průběhu té cesty se ještě opakovalo asi 3krát. Tu Evropu jsme v podstatě projeli celou kolem Dunaje, někde oficiální jakoby cyklostezka, někde je ta cesta vedená po silnicích, někde ta cesta trošku jako uskakuje, ale v podstatě tu první 1000 a první 3 týdny samotný jízdy byly takhle podél Dunaje. A bylo to parádní teda, ten Dunaj je takový jako malý moře uprostřed vnitrozemí. A nejde tam ani moc velký převýšení a je to úplně super jako asfalt, takže to je taková jako pohodička. Relativní. V Bulharsku už to začínalo být i tak jako scenéricky zajímavý, takový trošku jako do amerického stylu. Takže to jsme si jako užívali. Tadyhle vlevo obrázek, to je v Srbsku, ale myslím... To ji nepoznají. Dobře. Ale je to vlastně, vyráběli takhle dřevěný uhlí, jsou to takový jako zděný milíře. Ale se mi v tuhle chvíli zklamal, že on žádný defekt mít nebude. A potom šlo Bulharsko bylo takový trochu... Takový syrový. Takový syrový, divočejší, takový jako víc spjatý s tou přírodou. Co se týče i těch povozů teda. Ty nás bavily, to bylo jako takový rozmanitý hodně. Tak tady jsme už se blížili k našemu jako, evropskému cíli, k Černému moři. Ten sjezd byl takový hodně jako rozbitej a kurtovací materiál mýho teda jako nákladů za sebou vozejk plus jako bagáž, tak nevydržel a najednou jsem zjistil, že jsem hodně lehkej a ztratil jsem prostě za sebou náklad. Takže to je jenom taková jako fotečka a vpravo vlastně přijíždíme do letoviska, kde jsme měli domluvený mýho kamaráda. Tam má apartmánek, který ještě v tu chvíli jako nebyl využívaný, takže jsme byli vděční za to, že tam můžeme normálně civilizovaně přečkat to čekání na ten trajekt, což vlastně tohle to bylo u Burgasu, my jsme původně měli záměr, že vezmeme trajekt z Burgasu přes to Černé moře, ale tam běžný klasický jako osobní lodě pro jako persony jako nefungují. Máte možnost se vmáčnout někam nějakou cargo loď nákladní a ta dopravní společnost, nebo ta lodní společnost, která jezdila z Burgasu, nás jako nechtěla jako vzít, nebo nechtěla nám příslibit, že nás vezme, že přenosní kamionáci, kteří se tam jako vlastně naloďovali a chtěli nám říct, jako, že na poslední chvíli, když náhodou jakoby, tam zbyde místo, takže nás vezmou. Tak to jsme nechtěli riskovat, že nás jako po týdnu čekání jako na poslední chvíli odmítnout. Tak jsme si našli ještě druhou lodní společnost, která jezdila z Varny a tam nebyl vlastně problém, řekl nám, že nás vezmou. Byla tam teda trošku jako komplikovanější komunikace, nakonec tam teda vlastně Šárka s jejíma rodičema, který za náma tam přijeli na návštěvu, dovezli nám ještě nějaký proviant, tak si tam udělali jeden den vejlet do té Varny a navštívili přímo teda kancelář té lodní společnosti, kde nám posvětili, že teda jako nás vezmou. Ale stejně jsme tam neměli žádný lístky, takže jsme poslední noc byli v přístavu na té loučce a ráno jsme si od 10 byli u pokladny
Díky tomu, že jsme neměli vlastně žádný náklad a předběhli jsme celou tu frontu všech těch kamionáků, tak jsme už třeba kolem 11. 12. byli na té lodi, ale samotné vyplutí bylo až někdy za tmy, někdy kolem 11. večer, protože strašně dlouho trvá, než se ty kamionáci na lodě, zkontrolují všechny papíry, celníci, všechny razítka a je to prostě jako celodenní akce. I vlastně ty lodě mají nějaký sice jízdní řád, ale protože záleží, jak jim dlouho trvá, než se to vylodí, nalodí, jestli je příliv, odliv a čekají, jestli můžou do toho přístavu přijet, tak ty jízdní řády jsou jen takový jako orientační. Se to jezdí po 3 až 5 dnech, jak se to naplní. To vpravo byla naše kajuta, ta druhá postel je ta sklápěcí nahoře. Ta cena nebyla za ty 3 noci plná penze s výhledem na moře a na delfíny, vlastně byla jako přijatelná. A my jsme se aspoň mohli odpočinout a trochu se ještě dovyspat. Vlastně vyšlo nás to na 400 € oba dva. Já jsem měla takovou tu představu, že ta loď bude vypadat tak jako rádoby jak ponorka, kde tam budou takový ty vysoký půlmetrový prahy a nikam se jako nedostaneme. Ale byla relativně bezbariérová, byl tam i výtah z toho nákladního prostoru, kde vedle těch kamionáků jsme měli zaparkovaný kola nahoru na tu palubu a i ven na palubu jako venku byl jen takový malý jeden práh, kde jsme úplně v pohodě zvládli a bylo to v pohodě. Takže koupelna byla o půl metru vejš, takový malý dvířka, ale kvůli sprše jsme tam nebyli. Tak. Vylodili jsme se říkají tomu vstupní perla Gruzie, přístavní město Batumi, kde je teda jako, je to velkoměsto, už tak jako architektonicky rozvíjející se, takže moderní budovy bok po boku takovým jako budovám, který vypadají, že se jako rozpadnou, a tak to byl takový jako zajímavý kontrast. Už bylo cítit, že jako nejsme v té Evropě, že to je prostě trošičku jako jiný svět, který úplně jako neznáme. A v té Gruzii jsme se každý ráno probouzeli s nějakou společností. Takže buď takhle jako s bejčkem, nebo se psema. Jak se říká, že na Balkáně jsou psy, tak na Balkáně nejsou žádný psy, všichni psy jsou v Gruzii. Ale jako, že by jich tam bylo fakt strašně moc, všude kolem těch silnic. Někteří vypadali, že umřou za chvilku, někteří až druhý den, někteří byli očkovaný, ale všichni nás štěkali, běhali za náma. Doráželi, bylo to prostě strašidelné. Ale šéf jel většinou první, probudil je a pak za mnou běželi a vrhli se na mě a bylo to hrozný. Ale jako potíž s těma psama byla kolem těch silnic, ty, který vlastně jako jsme vydráždili a tak ty na nás jako doráželi. Ale ty, který jsme potkávali takhle, jako když jsme bivakovali, ať už večer nebo ráno, tak ty spíš tak jako koukali, že jim něco hodíme. Přesně tak. A když to teda nebyly psy nebo krávy, tak to byly pasáčkové s ovcema. Gruzie vlastně začala ta východní pohostinnost, kdy jsme třeba byli do nějaké menší vesnice, rozhlíželi jsme se na náměstíčku, kde na náměstí vpravo vidět, že tam jako na ulici prodávají úplně všechno od pračky přes jablka až po všechno, co si člověk jako vzpomene. Tam samotný jako obchody nějaký větší neexistují, buď menší sámošky nebo na ulici se všechno prodává. A než jsme se vlastně rozhlídli, co tam je za obchod, co jsme si kde mohli koupit k jídlu, tak přišel tady ten klučina, jestli nám může něco nabídnout a zdarma nám dal uzenou rybu, sýr, pečivo, jabko, pití a ať vítáme v Gruzii, ať se nám tady jako líbí. A tím asi začalo nějaká tady pohostinnost celé té východní, ať už Evropy nebo Asie, kdy nás začali v tom Srbsku, Bulharsku nás jenom troubili a tady od téhle doby nás začali i stavět, fotit se s náma, dávat nám nějaký pití, jídlo, párkrát nám dali i nějaký peníze. Projížděli jsme Gruzii vlastně prostředkem té země, de facto jako údolím mezi Velkým a Malým Kavkazem. Byli jsme tam, vlastně to už byl jako květen, takže ty vrcholky byly krásně zasněžený a ty řeky vlastně bohatý, napájený tou vodou z toho tajícího sněhu a byly jako úžasný, takový jako divoký, nespoutaný, úplně něco jiného, než známe tady u nás ty jako regulované toky, takže to mělo opravdu své kouzlo a
dost nocí jsme trávili takhle vlastně na břehu té řeky a když usínáte s tím šuměním té vody, tak to je prostě parádní. A bylo to krásný, zelený, vlastně nás to překvapilo, jak je to úplně taková jako svěží země. Pak jsme jeden den náhodou díky geocachingu, protože jsem slíbila doma, že v každý zemi vezmeme nějakou kešku, tak jsme našli termální pramen. Nebylo to hnedka vedle hlavní silnice, vedla k tomu taková menší rozbahněná silnička, tak tam byl klid. Protože teda toho místního pána, který vypadal, že tam doma nemá taky žádnou sprchu, jak se tam chodí asi každý den umýt. Trenky. Trenky. Tak jsme tam strávili asi půl dne, ta voda má asi 48 stupňů. Ne, 40 má, 48 nás uspálo. No, tak. 38 až 40. My se tady budeme takhle jako občas upřesňovat. Ale nedávno jsme koukali na mapy CZ a někdo tam psal, že ten pramen už tam není. Že ho nějak jako zbourali, nebo co. Každopádně to bylo příjemný dopoledne, ještě nebylo moc teplo venku, takže jsme si to tam užili a strávili jsme tam fakt půl dne. A tady ty dva pejskové, ty jako ne, že by na nás útočili, ale ty si nás vybrali už tady u toho pramene. Jsme si jim prostě líbili a oni se rozhodli, že budou s náma. Takže s náma běželi 8 kilometrů. Nemohli jsme se jich zbavit, nemohli jsme se třást. Furt se motali pod kola, párkrát jsme je přejeli a oni se nenechali odradit a pak teda jako, nevím, jestli umřeli jako vyčerpáním, ale pak teda po těch 8 kilometrech odpadli. Byli neuvěřitelní. Furt na nás skákali a chtěli s námi jako prostě bejt. No, ten život tam na té Gruzii, ať už jako společenský nebo hospodářský, je takhle prostě venku podél těch silnic. Takže to byly taky jako úsměvné pohledy a samozřejmě krásné výhledy. To bylo jako nádhera. My jsme celou cestu plánovali přes mapy CZ, protože Google mapy nemáme rádi a mapám CZ, když jsme jako v Evropě, tak tomu věříme. Samozřejmě víme, že mimo Evropu ty mapy nejsou úplně tak dokonalý, ale my jsme v podstatě stejně kvůli i těm baterkám, i tomu naložení stejně chtěli po těch hlavnějších silnicích, po asfaltu, kdy jsme viděli, že jak ten motor je sice vepředu, ale ty věci jsou všechny naložené vzadu na tom handbajku, tak nějaký větší stoupání nebo nějaká šoto, nějak to strašně prokluzuje a museli jsme buď nějakým způsobem zatížit to přední kolo, nebo abych musela tlačit. Takže jsme stejně chtěli víc po asfaltu. A tady jsme potřebovali před menší pohoří, kdy jsme ráno vyjeli po krásné dvojkové silnici, po krásném novém asfaltu a v půli na začátku stoupání ten asfalt přestal. A začala tady ta rozbahněná, hrozná cesta, která stoupala asi 30 km. Když jsme potkali tady toho dědu a řekl, jo, ještě 30 km nahoru. Ale jako útěchu nám dal domácí víno, který vypadalo tak, jako že asi babka večer ušlapala, on ho jenom stočil do petky a dal nám ho. Ona měla vlastně v sobě ještě ty zrníčka z toho vína, takže to bylo, takže jsme to cedili jako přes zuby. Ale bylo dobrý teda, bylo takový jako surový, ale fakt nebylo špatný, chutnalo mi. No a tam vlastně byl první okamžik, kdy jsme se báli, že dojdou ty baterky, protože ty baterky opravdu jak tam není jak to prokluzuje to kolo, tak to žere víc a byl to opravdu krpál. Naštěstí těsně předtím, než ty baterky skončily, tak jsme potkali takovouhle malou krámeček, hospůdku, jediný něco, co tam prodával, měl tam asi 2 starý toustáky, a pivo měli. Energiťáky a nějaký piva. Tak jsme vyndali baterky, že půjdeme na více baterky a přitom si dáme to pivo za odměnu. A protože Aleš je jenom 25 let na vozíku, tak udělal takovou školáckou chybu, že si nechal pomoct od cizího člověka. Který mě čapnul takhle vzadu za ty ručky a samozřejmě mě hnedka vyklopil. A odnesli to takhle kotníčky. Takže vlevo to jsem zjistil druhý den ráno, že jako to začíná jako se barvit a ta vpravo fotka to je asi po 5 dnech, kdy se to trošičku jako vybarvilo. Ale kdyby to mělo být nějak jako natržený, zlomený, tak bych to jako o tom věděl víc než takhle. A dbal jsem doporučení šárky, abych na to nešlapal, abych na to potom nechodil po těch nohách, tak se to mělo šanci zhojit poměrně jako záhy a bez nějaké újmy závažnější. Tady jsme si našli bezbariérový ubytování v Bělehradu. Ne, to je Tbilisi, hlavní město. Tbilisi.
Ano. Kde jsme vždycky v nějakém městě, když jsme byli na tom 1-2 noci, tak jsme šli samozřejmě i na tržiště, aby jsme nasáli tu místní atmosféru, něco jsme si nakoupili a tak. A vždycky jsme samozřejmě strhli pozornost, ale že tam vždycky udělal nějaký nový kamarády a všichni se chtěli fotit. Ale sice neměl jako defekty, Zatím, ale už v Rakousku mu praskly 2 dráty na výpletu, takže jsme v Rakousku, se ostalo asi kilometr od cykloservisu, takže Rakušáci nám po té, co řekli, že než jdou na oběd a vrátí se za 2 hodiny, tak potom, že nám ten výplet přepletou, kdy moc nevěděli ani jak to kolo sundat, stálo to asi 50 €, 2 dráty. Tak jsme pak skoro v každé zemi navštěvovali nějaký cykloservis, protože ty dráty pořád praskaly, dělali se na těch zadních kolech pořád 8. A čím jsme byli víc na východ, tak ten servis byl kvalitnější a cena šla níž dolů samozřejmě. Je tady jeden z těch. A i přesto, že jsme viděli, že ta hranice je pořád zavřená a musíme do Azerbajdžánu. Do Azerbajdžánu musíme letecky, tak jsme, nebo na internetu jsme se psalo, že v plánu, že by to aspoň otevřeli vlakový přechod, ale pořád ten termín posouvali. A my jsme tady čekali na nějaké výhodnější letenky. Tak jsme viděli, že máme 2-3 dny jako čas, takže prostě zkusíme dojet na ty hranice, jestli by nás náhodou nepustili. No, nepustili, no, takže tady se mi podařilo, já jsem si zapnul kamerku, takovou vlogovací, dal jsem si ji takhle do bundy, kdyby se nám to jako podařilo, aby jsme to měli zdokumentovaný. A vlastně celých, já nevím, jako 10 minut, kdy se tam jako dohadujeme, tak teda ta kamerka se tam jako zapadla a nebylo nic vidět, ale byl tam takový jeden moment, kdy se to jako tam objevilo mezi tím zipem a objevil se tam i ten celník, kterýho jsme se snažili přesvědčit, ale byl neoblomnej a nenechal se přesvědčit. No. Takže jsme to vzdali a měli jsme ještě čas, takže jsme ještě popojeli kousek jako na východ té země, která byla vinařskou oblastí, takže jsme tam navštívili jednou z největších vinařství, Kakety Winery. Udělali jsme si tam, absolvovali jsme teda degustaci a prohlídku toho vinařství a krom 5 vzorků vína jsme ochutnali i 2 vzorky tradiční gruzínské pálenky, která se jmenuje čača a pálí se z vylisovaných hroznů po lisování vína. Takže to jsme se jako docela posilnili a pak nás čekal vlastně slejvák, kde jsme úplně jako durch promokli. No, už teda do toho vinařství jsme potřebovali promoklí a protože jsme věděli, že jako takhle zmoklí nemůžeme někde jako bivakovat a přes tu noc nebo přes ten den a další noc mělo pršet, takže jsme si našli nějaké ubytování, kde jsem teda zase skákal do patra po zadku. A byli jsme za to vděční, protože jako představa, že takhle promočený někde balíme, rozbijeme stan a lezeme tam jako mokrý, tak to nás nenaplňovalo. A poslední den, nebo tu poslední noc, že už nemělo pršet, takže přespíme v Fuzovkách na letišti nebo jakoby nejblíž letišti, co to půjde. Tak těsně předtím, když jsme chtěli kolem nějakého tržiště, aby jsme zkusili najít nějaké krabice, do kterých bychom nějak trochu mohli zabalit ty kola do letadla, tak měl Aleš 2 svoje defekty na obou zadních kolech, kdy to vysloveně už bylo, že ty pláště byly sjetý, tak jsme říkali, dobrý, tak to vyměníme, dáme nový plášť a už to zase bude v pohodě a ještě vyměníme teda i ten přední plášť, který ještě jako nepíchnul. Ale protože v tom předním kole je ten motor, je tam ten náboj, je tam ta elektrická přehazovačka, tak se tam ještě musí jako další 3 drátky rozpojit a to nám v tu chvíli nešlo, moc jsme nějak nevěděli, jako jak na to. Tak říkáme, dobrý, stejně potřebujeme zase vycentrovat ty zadní kola, tak si v baku najdeme nějaký cykloservis a necháme, ať nám to tam taky ten předek přehodí. No, ale mezi tím teda jsme ještě projížděli na to letiště takovým jako sídlištěm a krom toho, že Gruzie je země psů a krásných řek a zvířat, a tak je to i země křížů, kde ty opravdu třeba takhle jako téměř 2 lešenářské trubky, jak kdyby svařený do kříže, tak i na tom sídlišti a všude vlastně po té zemi jsme míjeli takhle ty kříže. Byla to naše poslední křesťanská země na cestě.
A teda tady jako balíme, pakujeme, zabalujeme ty naše kola do letadla. Tím, že Jarda by nám to asi jako řekl lépe, ale tím, že Azerbajdžán je taková jedna velká rodinná firma, tak je jim v podstatě jedno, co s kým tam jako člověk doveze, s tím přiletí, jde jim o to, aby si to koupil jen tu letenku. Takže jim moc jako ani neřešila ta paní tou přepážkou, že ten handbike je velký, těžký, vůbec nevěděla na tu váhu, vůbec to neřešila, že nesplňuje žádný podmínky, žádný parametry. Takže to samotné, jako ty kola byly v pohodě, řešili jenom u rentgenu, u kontroly, proč má Aleš pod sebou v jedné tašce v krabici nějaký kameny a svinovací metr. Nakonec mu ty kamínky tam nechali. A svinovací metr mi vzali. A Divili se, proč mám kameny. Říkám, já mám rád kameny. No, tak... On má kameny, podívejte, on má kameny. Ale byla to docela jako rychlá akce, bylo to v pohodě. Na to, že jsme letěli asi po hodinu, tak to bylo dobře. Samotné letiště, tam jsme měli dát trošku problém, že bože nám nešli nafouknout kola, takže tam jsme byli strašně dlouho a ta myšlenka, že teda jako vyměníme zadní pláště, nový duše a defekty přestanou, tak defekty naopak začaly na tom handbajku. A začaly hnedka, protože to letiště je mimo město a v podstatě jediná cesta z toho, ne, jako doslova jediná cesta, jediná možná se z toho letiště dostat pryč do města je čtyřproudová dálnice, asi 10 km, tak po 2 kilometrech na té dálnici píchnou i to přední kolo, kdy opravdu tam byl velký provoz a bylo to hrozně nepříjemný. Naštěstí asi za 500 metrů tam byla benzínka, tak jako indiánský šlunkovým během jako dotlačili a no. tam že vyměníme teda to přední kolo. Na to jsme nevěděli jak, to jsme právě spolíhali na to, že to uděláme až ten druhý den v tom cykloservisu, a takže jsme se tam s tím mordovali. Podařilo se mi ale spojit s mým jako cykloservisákem přes videohovor a on nás jako navedl jak na to, takže jsme mohli pokračovat dál do města. A tohle už je pak teda další den, kdy jsme jeli opravdu do centra. Jinak to Baku je ultramoderní, čistý město. Vlastně vůbec jsem to jako nečekal. Vidíte, že tam jsou jako cyklopruhy. A seženete tam prostě všecko. Je to, díky tomu, že tam vlastně je ta ropa, to je to bohatství, který dělá to město tím moderním. Určitě Jarda by k tomu mohl jako říct svoje jako bližší postřehy a poznatky. Tak, no. Ale tady jsme teda navštívili cykloservis, kde jsme vlastně i pořídili nový ráfek, kluci to přepletli, byli úplně v pohodě, všechno tam vycentrovali, doplnili brzdovou kapalinu a během toho my jsme vlastně jako jsme ještě udělali jako prohlídku po městě. Tohle to je vlastně jako památník na válku s Arménií. Tak. A vpravo to je jako nákupní středisko. Trošku nám to připomínalo operu v Sydney. Svojí jako architektonickou takovou jako strukturou. No a mezi tím jsme se spojili, už skontaktovali s Jardou, který právě přijel ze svého výletu po zemi. Z Náhorního Karabachu. A provezl nás celým městem, ukázal nám všechny ty nejdůležitější památky. Byli jsme na místním jídle a i v pivovaru. Končili jsme ve 2 ráno a byli jsme hodně unavení. Ale znova jako Jardovi dík, že nás jako provedl. Vlastně to probíhalo tak, že jsme vždycky jako taxíkem někam popojeli, vystoupili, prošli jsme si staré město, prošli jsme si vlastně tady to jako moderní takové jako Benátky, tam taková jako lokalita, kde se jezdí s lodičkama, že jo, později turisty. A vlastně ty, jak se jmenují, ty plamenný věže, to je takový jako místní asi chlouba, že jo? Určitě je to vidět vlastně z mnoha úhlů. A nasvícený různýma. A jsou vlastně mrakodrapy do tvaru jako plamenů, což je vlastně jako oheň symbol, nebo jeden z těch hlavních symbolů, že jo, země.
Tak no a tady teda končíme v tom pivovaru. Možná zmínka, že tady od té chvíle naše zažívací náš zažívací trak doznal zrychlení a to zrychlení trvalo vlastně až do konce naší cesty. Ale bylo to v rámci jako nějakých jako zkousnutelných mezí. Další ráno nám zavolali z přístavu, že loď bude vyplouvat, taky tam za hodinu těch 100 km zvládneme jako urazit, tak jsme řekli, že 100 km za hodinu nezvládneme, ale že teda dneska dorazíme. Nakonec loď vyplouvala až po půlnoci, že čas jsme měli. Ale stala se tam taková jako nepříjemná událost, kdy v podstatě pro to pobřeží vede dálnice dvouprodová, ale není tam moc provoz, takže je všude daleko vidět. Za prvý tam teda byl strašný vítr, jak zepředu, tak hlavně nárazový z boku. To bylo jako když člověk jede na velodromu a fouká mu nějaký nárazy. Ale pak tam byl nějaký mladý v autě, který chtěl Aleše předjet a odbočit před ním, ale začal ho vytlačovat z té silnice a docela dlouho jako vytlačoval. Naštěstí se jakoby nic nestalo, jenom mu ohnul tu kliku, jakoby tu šlapku na ruku. A ještě se možná jenom díky tomu, že zastavil jenom díky tomu, že ten praporek se mu zaseknul v zrcátku, jinak by asi jako nezastavil a vytlačil ho a možná by ho převrátil. Ale všechno dobře dopadlo, bylo to bez teda nějaký újmy na zdraví a tu ohlou kliku, s tou se jako nedalo moc daleko jet, takže bylo jasný, že musíme navštívit nějaký nejbližší autoservis, kde chlapíci všeho nechali samozřejmě, utekli od rozdělené práce a i když to asi viděli poprvé v životě, tak byli zruční. Bylo vidět, že si prostě poradějí, jak se říká, jako český ručičky zlatý, tak ty azerbajdžánský asi taky. Takže tam jsou schopní si všechno udělat, že po domácku, takže to jako hned věděl, jak to sundat, odmontovat, dal to prostě do svěráku a normálně jako za studena to narovnal a pokračovali jsme vlastně dál. A pokračovali jsme teda do přístavu, kde teda jsme měli i nějaké další fotky, ale bohužel teda se nám je nepodařilo zachovat, protože tady jsme procházeli poměrně jako důkladnou výstupní kontrolou v tom přístavu, protože ten trajekt mířil do Kazachstánu, takže výstupní hraniční kontrola skrz rentgeny a byť při příletu do Azerbajdžánu nebyla tak jako, nebo jak bych to řekl, tak nebyla asi tak důkladná, jako podivu na tom letišti. A tam vlastně nám neoddalili dron, který jsme měli s sebou a všimli si ho tady při té kontrole v tom přístavu, kdy tam byli dva jakoby policajti a taková jako chytrá paní u rentgenu, která ho obsluhovala. Takže během toho, co já jsem seděl na tom hedebejku, tak Šárka nosila tu bagáž do toho rentgenu a paní si všimla, že tam je nějaký podezřelý ovladač. Takže se ptala, jestli to je Šárky, jestli to je jako videohra. Tak Šárka říkala, ano, to je videohra. A není to náhodou ovládání dronu, takže jsme kápli božskou, že to je jako ovládání dronu a dron je v Azerbajdžánu braný jako zbraň. Je to jako prostě tam striktně jako zakázaný. A takže jako začalo prostě na báze vysvětlování, jak jsme k tomu přišli, k tomu dronu a jestli jsme tam nenatáčeli. A bylo to takový jako poměrně jako vypjatý, protože furt někam volali, oni mají dron, co budeme dělat prostě. A to se si koupili tady, říkám, ne, to máme v Čechách a víme. Hlavně jako nevěřili jsme třeba na tom kole, protože nechápali, jako, že v Evropě nemáme hraniční razítka v pasu. Jo. A naopak, proč mám jako razítko ze Saúdské Arábie, i když tam byl jenom transfer, jako letišní leták. Řešili to hodně, naštěstí byl zlej a hodnej policajt a kdyby tam nebyla ta dáma, tak jako to bylo mnohem rychlejší, ale ta se v tom šťourala, ještě tohleto, tamhleto a po půl hodině, kdy to vypadalo, že už by nás mohli pustit a nechat nám ten dron, tak Aleš má tu svoji úchylku, že všechno fotí.
tak na telefony nápadně začal fotit a opět si toho všimla ta slečna a že to má smazat a proč to fotí, co s tím bude dělat, tak to dá smazat, tak ještě ať to smaže i z toho koše toho telefonu. Byli důsledný. Naštěstí nás potom dál pustili, pak tam byla ještě jedna rentgenová kontrola a někdy kolem 11. 12. jsme se konečně dostali na loď a pak asi ve 2 ráno ta loď konečně vyplula. Ta už byla trochu bariérovější, už to byl za mě takový ten ponorkový, kdy opravdu ty prahy byly vysoký, ostrý. Naštěstí jsme tam trávili vlastně ani ne 24 hodin, protože už někdy vlastně ve 3 ráno nás začali budit, že už se blížíme do přístavu. Takže do toho prvního patra nebo patro a půl 2 chlapi takhle Aleše vnesli nahoru. Strávili jsme teda jako den a část další noci teda jako na moři, kdy mě nebylo jako moc dobře, teda, když jsem se na to těšil, že si to užiju, tak podobně jako ty 3 dny a 3 noci na tom Černém moři, tak tady ještě do zvuky teda toho, že mi to pivo v tom pivovaru teda nesedlo úplně. Ne, jeden tam vezmi. Přesně tak. Takže jako už ve 3 asi ráno nás budili, že se máme připravit, že přijíždíme do přístavu. A ven jsme se teda dostali stejně až jako za svítání, někde v 8 ráno. A když jsme teda jako takhle se ještě jako podívali na tu loď, kterou vlastně jsme jako neviděli, když jsme se na ní jako naloďovali, protože bylo jako v noci za tmy a nebyla vidět. A tady vlastně trošičku já tak jako si s úlevou říkám, že jsem to přežil, protože jsem tady měl jako takový zážitek při tom výstupu, kdy teda z těch kajut už se chlapíkům jim jako nechtělo mě níst dolů zase zpátky po těch schodech do toho nákladního prostoru, kde byly i ty kamiony a naše kola. A někdo si vzpomněl, že tam mají výtah. Takže mě poslali do výtahu, takže jsem najel do výtahu, který byl teda jen tak těsnej, tak se zavřely za mnou dveře. Sjel jsem teda do toho nákladového prostoru, dveře se otevřely, já jsem začal z toho výtahu vycouvávat a v momentě, kdy jsem byl jako půl na půl vevnitř venku, tak ten výtah se z ničeho nic rozjel dolů. A já jsem tak jako instinktivně jako rychle jako z toho vycouval a ten výtah jenom takhle udělal dolů, projel a takže mi začalo jako chlídat srdce. Představa, že skončím svoji cestu rozpůlený ve výtahu na azerbajdžánské lodi v kazachstánském přístavu jako byla tak jako bizarní, takže tady tak trošku jako mávám a děkuju osudu, že může pokračovat dál. Samotný ten Kazachstán, nebo když jsme vystoupili, tak to bylo úplně něco jiného, jak tam jsme se naloďovali jako relativně ještě v Evropě, nebo už tak jakoby ještě normální zemi, tak ten Kazachstán byl úplně něco jiného. My jsme ještě vlastně se vylodili v části toho Kazachstánu, kde je obrovská v pozovkách jako poušť, step, dlouhý rovný lány, samý jenom písek, divoký velbloudí a jedna jediná rovná silnice, krásný asfalt, ale jedna jediná silnice. Tak to bylo jako zvláštní a my jsme se těšili, že do městečka, kam potřebujeme dojet, nějakých 300-400 km, říkáme paráda, to bude prostě po té rovině jako 4 dny a bude to pecka. A když jsme jeden den ujeli 35 km a měli jsme toho plný zuby, protože foukal takovej vítr, to bylo strašný písek všude, tak jsme si říkali jako, jestli nám dojdou baterky jako zítra nebo pozítří a jestli jako, jak dlouho to pojedeme. No a moje jako domněnka, že až přezuju, tak už defekty nebudou, tak opak byl pravdou a to byl teprve začátek teda. A tady to byla ještě jako sranda, protože už to pak začalo být rutina i s tím předním kolem, ta výměna. Občas se to stalo třeba u nějakého městečka nebo u nějakých jako obydlí, takže nám tam třeba vytáhli jako kompresor, protože my jsme samozřejmě jako neměli nějakou mega pumpičku, kterou bychom jako 2x foukali, bylo to nafouknutý, měli jsme jenom takovou tu ruční, protože jsme si říkali, že přece jako nebudeme mít žádný defekty. Takže nám jako občas jako u nás zastavili, pomáhali nám s tou výměnou, vytáhli nějaký takový kompresůrek,
kdy jako otevřeli kapotu, vzali 2 drátky, takhle to tam jako píchli na tu baterku a nastartovali kompresůrek a pomohli nám to třeba jako nafouknout, čímž nám ulehčili práci a pak třeba poslali takhle dcerku. Obyčejně, když to bylo to přední kolo, tak to bylo šárky úloha, protože ona je jako, že schopná technicky a byla na to potřeba i trošičku větší síla, takže to pak odnesla ta čistota těch rukou, takže tam třeba přinesli mejdlo a holčička pomáhala s tou očistou. A tady první noc v Kazachstánu, taková, jako, vypadá to strašně jako romantická, ono to bylo takový, jako, takový smeťák, jako stavební suť tam byla. Ale protože už jsme to měli plný kecky díky tomu větru, tak jsme to jako zabalili a byli jsme rádi tady za to. Takhle to prostě jako vypadá. Tady jsme si říkali, tyjo, tam bude nějaký odpočívadlo, kde se schováme do stínu. No, ne. Stromy tam samozřejmě žádný nebyly, byl tam nějaký betonový přístřešek, jako zastávka. Tady jsme si ještě udělali takovou jako odbočku do údolí kamenných koulí, vlastně takové jako geologické útvary, erozí, vytvarovaný do ty skalní takový jako masivy do vlastně takových jako více či méně symetrických, opravdu pravidelných koulí. A pak ještě takovou jako odbočku menší do takového jako údolíčka, kde byly takovýhle vlastně jako skalní takový jako útvary zajímavý. Vypadalo to trochu vypadalo jako v Americe. Jinak vpravo je vidět, jak to bylo hodně opravdu vyprahlý. I na mapách třeba byl nějaký potůček, ale nic tam vůbec nebylo. Za to bylo tam kromě velbloudů, tam bylo spousta hmyzu, bylo tam spousta svišťů, ty opravdu to byly, na silnicích byly jedna taková jako velká červená šmouha, těch tam bylo spousta mrtvých rozjetých a jakmile jsme někde zastavili, tak všude jako vystrkovali hlavičku, pískali na nás, koukali a byli všude. Pak jsme jednou večer nám kolem nohy proběhl tam ten jakoby pavouček, který má asi 15 cm, tak to nebylo moc příjemný. Naštěstí jsme pak zjistili, že to není pavouk, ale pavoukovec, solifuga, není to pavouk, protože to nemá jed, ale když to člověk jako potká v noci, tak to není úplně příjemný. Ale má hezký kusadla. A byla to motivace pro Aleše, aby si konečně začal zavírat všechny kapsy. Do té doby jsem byl jako pořádnej. A opravdu zodpovědně jsem si ty brašny zavíral. Jinak opravdu ty lidi začali stavět pořád, kdy jsme i občas někdy museli dělat, že jako nevidíme, neslyšíme, což byla úplná vlastně blbost, protože tam nebylo jako nic jiného, kam jsme se jako v vozovkách schovali, takže jsme vždycky potkali. Ale byly dny, kdy ty interakce bylo tolik, že bychom nikam neujeli a už to bylo i jako sociálně a psychicky únavný pořád se s nima fotit, odpovídat ty stejný dotazy a jednou nás takhle i večer, když jsme vařili, tak k nám přijeli policajti a jenom se zeptali, jako, jestli něco nepotřebujeme, jak se máme a jestli se s námi můžou vyfotit. Když jsme přijížděli do městečka Beneu, což mělo být v podstatě z nějakých 70-100 km před hranicemi do toho Uzbekistánu, tak jsme potkali Poláky v autech, kteří nám řekli, že mají informace, že právě ty hranice mají být zavřený, což se pak potvrdilo, ale že tam teda jezdí ten vlak. České dráhy jsou oproti jejich drahám úplný luxus. Už jenom v té komunikaci za přepážkou, kdy jsme tam byli asi 4krát, pokaždý tam seděla jiná dáma, pokaždý nám řekla jiné informace, jiné možnosti, jinou cenu, ale naštěstí nakonec jsme získali lístky na noční vlak přes hranice. Za 6 dní. Za 6 dnů, což bylo takové jako štěstí, neštěstí, protože se zrovna přicházely ty největší vedra, kdy opravdu jako přes den bylo 45 stupňů. A i ty domácí vycházeli až někdy v 9 večer do města, protože jinak se to jako nedalo žít. A my jsme toho docela jako využili, jsme se dospali během dne a pak jsme šli až ven na jídlo nebo se podívat. Vlastně 1. června, dětský den, kdy teda v 9 večer začaly i ty děcka vylejzat s těma rodičema a dělat si tam takovou velkou garden party toho dětského dne. A opravdu i ty děti, prostě žilo to tam prostě v noci, kvůli tomu vedru přes den. No, a
protože jsme tam neuvízli sami, těch cestovatelů tam uvízlo daleko víc, takže jsme se tam potkali s Američankou Holly, která jede už asi 3. rok kolem světa na kole. A Thorsten, Angličan, ten vyjel z Anglie a relativně nedávno dojel do své cílové destinace svého výletu do Nepálu. Takže jsme tam s nimi vlastně jako 2 večery strávili. Místní pivko do petek jsme tam ochutnávali. A přišel teda den odjezdu a Šárka možná může pokračovat. Bylo to strašné. Nám ta paní za přepážkou řekla, že nám stačí jako lístek. My jsme řekli, že máme kola, ona v pohodě, to si domluvíte jako s průvodčím. My jsme obecně vlastně už tady v těch zemích se s nima dorozumívali převážně rusky. Kdy ale tady ten průvodčí neuměl ani rusky, ani anglicky. Naštěstí tam pak byl nějaký pikolík, že to vlastně byla poslední město před hranicema, takže už při tom nástupu, kromě lístku, tam byl celník, který kontroloval pas a plus ještě další 2 nějaký vojáci, kteří tam jako pomáhali trhu organizovat. Tak přes ně jsme se nějak komunikovali, že průvodčí znám ty kola jako vzít nechce, že tam v tom vlaku není místo. Tak jsme tam pak trochu se s ním diskutovali, hádali, že jako my ať klidně nastoupíme a počkáme a uvidíme, jestli tam ty kola se vejdou nebo ne. Nebyly tam vlastně ani žádný jako nástupiště, tam byly ty obrovský kameny do toho vlaku, tam že to jsou ty jako sklápěcí schůdky, ale dostat tam ty kola, ty 2 metry jako vysoko, bylo docela náročný. Naštěstí teda, že kola nám vezmou, ale stáli pak takhle jako v uličce a druhý kolo proti záchodu. No, a každýho vlastně jako kontrolovali, každému šacovali vlastně zavazadla. Ty lidi měli takový ty obrovský vietnamský tašky plný úplně všeho, plný krabice. Byl to jako lůžkový vlak přes noc, kdy my jsme, že budeme vystupovat až druhou noc. Takže my jsme v podstatě jako 2 hodiny se dostávali do toho vlaku, pak ten vlak jede asi 2 hodiny, pak to zastaví se na 2 hodiny v té první vesnici, kde přijdou už ty uzbečtí celníci. Opravdu do každého vagónu přijdou 2 a prokontrolují úplně všechno. Pak do každé krabice se podívají, do každé tašky, ty tam s těma lidma diskutují, co v tom mají. A my jsme původně měli teda lístky někde uprostřed, ale protože Aleš, ta ulička byla tak úzká, že Aleš by tam neprojel, tak ten průvodčí ještě jako vyhádal nám 2 lůžka, aby se někdo s náma prohodil. Takže já jsem byla na tom horním lůžku, ale dole byl chlap, který očividně něco pašoval a nechtěl se jako hnout od svý krabice. Oni tam byli 2, no. Takže jeden jako oni se vlastně střídali na těch našich původních místech, ale nechtěli tam prostě oba 2 opustit to místo, no. Takže pak nám došlo, že tam jako pašou nějaký součástky do aut. Takže Aleš strávil krásnou noc s tím drobečkem. Takže jsme se oba 2 krásně vyspali, no. Takže jsem druhý den teda ráno byl jako rozbitej, ale... A ještě teda Uzbekistán je druhou zemí, kde je zakázaný dron. A když přišel tam policajt a šli jsme k těm kolům, k těm brašnám, já s ním, tak jsme koukali do skoro všech brašen, našli jsme tu jednu brašnu, kde byla plná lékárny, jak se ptal, že proč máme tolik 4 druhy antibiotik, proč tam je všeho možného, protože každý máme nějaký svoji prášky, měli jsme nějaký, co kdyby náhodou, měli jsme nějaký vitamíny a Aleš má nějaký svoje bolesti, takže má dost jako medikace a takových věcí, které by se to smíchalo, tak na černém trhu by to šlo dobře prodat. Vlastně párkrát se nás ptali, jestli máme nějaký prášky, kterými se dá usmrtit. Tak jsme si říkali, že kdyby se to jako všechno nasypalo do někoho, tak asi jako jo, že jo. No. Ale tak jako výstup teda v prvním, respektive druhém městě, my jsme si teda, jako když už jsme ten vlak vzali, tak jsme se ušetřili nějakých 400 km takovou prostě jako prázdnou, pustou pouštní krajinou. Takže jsme byli nějakých 400 km a vystoupili jsme v městečku Kongrát. Výstup proběh poměrně hladce, vyhodili nás ven a my jsme se jenom tak jako spakovali. Zajeli jsme do prvního městečka, nebo do toho městečka do centra, kde jsme si vybrali nějaký prachy, koupili jsme si nějaké jídlo a vydali jsme se na takovou 100 kilometrovou odbočku k Aralskému jezeru, respektive k pozůstatkům Aralského jezera.
tady jak je to trošku přepálený, tak není to ten růžek, vlastně progres toho vysychání toho jezera není tak jakoby patrný, ale asi znáte osud Aralského jezera, který díky masivnímu zavlažování nebo odebírání z těch dvou přítoků Amudary a Sirdary, který vlastně napájejí to jezero, tak díky masivnímu zavlažování bavlníkových plantáží a odebírání vody z těch řek, tak to jezero de facto téměř jako vyschlo. Takže jsou tam takovéhle bizarní vlastně místa, kde jsou vraky lodí na suchu a třeba tady z toho městečka Mojnak, který jakoby turisticky tak jako profláklý, je tam takový jako hřbitov těch lodí, tak nejbližší vodní plocha je 100 km vzdušnou čarou. A to byl můj takový jakoby malý dětský sen, jako tyhle ty vraky vidět na vlastní oči, takže tam jsme si udělali odbočku 100 km tam a pak zpátky do toho městečka Kongrát, z kterého jsme potom pokračovali dál vlastně údolem té řeky, jednou z těch dvou řek. Kdy celá ta vlastně země je zelená a bohatá jenom nějakým širokým pásu, nějakých plus minus 30-50 km podél té řeky, a jinak to zase vyprahlá oblast, neúrodná a bez lidí. Ale tam, co je ta úrodnost, tak je tam strašně moc všude melounů, jako my tady máme jabloně, tak podle těch silnic rostou meruňky, takže obden jsme jedli melouny, které samozřejmě chutnají úplně jinak, než tady ty dovážený. A vlastně asi nikdy jsme si ten meloun vlastně jako nekoupili, vždycky jsme ho dostali a když jsme si zastavili, že si ho chceme koupit, tak jsme dostali. Bylo vidět i na těch tržištích, že to tam je bohatý, svěží to ovoce, zelenina oproti třeba tomu Kazachstánu nebo té části toho Kazachstánu, který jsme navštívili, tak tam to takhle vlastně jako bohatý na těch tržištích nebylo. Příklad jeden za všechny, ta pohostinnost v tom Uzbekistánu byla jako neuvěřitelná. Tam opravdu nás jako 10krát, 20krát za den jako u nás někdo zastavil, mával na nás, stavěl nás a dávali nám opravdu jako jídlo, pití, jak vodu, tak nějaké jako koly, energy drinky, taky peníze prostě nám dávali. A tady jsme prošli takovým městečkem a my jsme si to potom jako zpětně jako vymodelovali tu situaci, která jako předcházela tomu momentu, kdy jsme se tady vyfotili s jednou ze dvou Uzbeček. Projížděli jsme takovým městečkem, relativně větší město, a dvě holčiny si nás všimly, my jsme o nich vůbec nevěděli, všimli si, že tam projíždíme, naběhli do krámu, nakoupili haldu prostě jako věcí a vzali si taxika a dohnali nás a zastavili takhle u nás. My jsme zrovna stavili jako na nějaký jako sváču a přijel takhle taxikář vedle mě a říká, já vám tady vezu dvě Uzbečky, oni pro vás něco mají. Takže holky vystoupily, každému dali velkou papírovou prostě tašku, v které byly jako nějaký ty jako chlebové placky, pití, nějaké sušenky, žvejky, nějaké dobroty a tak nám to prostě přidali a s úsměvem a bylo to neuvěřitelné. Prostě jako. Ještě zvláštně tam trochu bylo, že to byly dvě holky, protože tam se jako míchal ten, že to je muslimská země, ten postsovětský jako vliv a zároveň pořád je to ještě jako trochu macho země, kdy často se stávalo, že zastavili nějaký chlapy, mě úplně ignorovali, bavili se jenom s Alešem. Takže tohle, a obecně jako ženy se s Alešem sami od sebe tak jako takhle nebavily, kromě nějakého třeba na tržišti, to jo, ale jinak ne. Takže to bylo ještě zvláštně, to byly dvě samostatné holky, které jako za náma přijeli. Jinak ten Uzbekistán jsme pak pokračovali tam, co vedla hedvábná stezka po těch třech hlavních městech Chiva, Buchara, Samarkand, kdy jsou to zachovalý historický města, krásný, každý je trošku jiný, každý je trošku jinak víc míň turistický, ale zajímavý je na tom, že tady ty historické chrámy a budovy a mešity, tak tam ty lidi jako normálně v tom žijou, mají v tom i obchody, je to prostě součást toho města, té kultury. Samozřejmě některé ty objekty jsou udělané už jako pro turisty a je tam i nějaký vstupní, ale
jinak je to vlastně součást jakoby toho žití. Samarkand, hlavní takový jako náměstí, kde probíhala i večer taková jako podle nás trošku možná kýčovitá taková jako laser show a jako projekce, taková jako monumentální s hlasitou hudbou a tam jsme se teda potkali s prvníma jako Čechama po cestě, což byli jako studenti a studentky z 2 vysokých pražských škol, které tam byly na nějakém Erasmu nebo na něčem. S Jardou to bylo ale plánovaný, tady to bylo jako neplánovaný setkání. Návštěva, nebo pokračovaly defekty, takže pokračovaly i návštěvy cykloservisu. To byl super cykloservis, skoro zadarmo. Kluci měli všechny součástky, co by člověk jako potřeboval a opravdu vyměnili to hnedka. Není to šrobiště, je to cykloservis. A vpravo jsme úplně náhodně potkali opět toho Torsna, toho Angličana, ještě s jedním Němcem, který jede taky skoro celý svět a zajímavostí je, že to jede celý v Crocsách. A tady ještě si připijíme teda českým pivem. V Samarkandu Čech založil pivovar, který se jmenuje Pulzar. Nápadně kopíruje jak tím názvem, pak nám došlo, ale tak hlavně tím vizuálem plzeňský Prazdroj. Pulzar, Pilsner a když si najdete obrázek ty etikety, tak vám to na první dobrou připomíná tu Plzeň. A když jsme se tam s těma klukama, teda, s kterými jsme se potkali už jako v předchozích městech, takhle náhodně potkali, tak samozřejmě jsme si museli dát to pivko a já tak jako trošku hrdě, že teda si dáme ten Pulzar, český pivo, že to bude dobrý pivo, tak popravdě, když jsme pak šli pro druhý, nebo Torsten šel pro druhý, tak říká, dáme nějaký jiný. Říkám, dáme jiný. No, jako nebylo moc dobrý, no. Nebo bylo to jako nebylo ničím výjimečný, jako od českého sládka, od českého pivovaru jsme čekali trošičku víc, no. Za celou dobu jsme vlastně v rámci stanování měli jenom takové jakoby 3 nedorozumění, kde jsme si chtěli postavit stan. První bylo ještě na Slovensku, kde jsme podél Dunaje si našli takový krásný místečko, ještě nám zbyly nějaký klobásy, tak já jsem začala stavět stan, ale začal rozdělávat oheň, kdy u nás zastavil nějaký ochránce a řekl, že jsme v prvním pásmu, že tady jsou nějaký jako vzácné orchideje a jestli to nechceme mít každý za 400 €, tak ať se přesunou těch 100 metrů vedle, tam už je to v pohodě. Po druhý to bylo tady, kdy po horkým, prašným, náročným dnu jsme si našli konečně nějaké místo, který ten den vám moc nebylo jako lehký najít. A přišli místní, že budou žně a že jim jako vadí, že to bude na nás prášit. Tak jsme tam asi 15 minut handrkovali, kdy teda pochopili, že my opravdu, když už máme všechno jako rozdělené, nikam nepůjdeme. A hlavně nechápali, že my už jsme tak od prachu, že nějaký další prášení nám nevadí a naštěstí teda foukal vítr od nás k ním, takže to bylo v pohodě. A pak třetí ještě bylo těsně potom u hranic. Ty defekty Alešovi stále pokračovaly, my jsme měli nějaké náhradní duše, takže jsme nejdřív dávali náhradní Alešovy duše, pak jsme nám dávali i moje duše, které byly samozřejmě jiný rozměr, jiná šířka, ale když se to nějak poskládá, tak to jako funguje. Šárka má 29, já mám 26, já je mám široký, on má úzký, ale i tak jsme to podařilo tam poskládat. Ale už bylo potřeba jako dokupovat a tam úplně nebylo jako ty servisy, kde to jako ty kola opraví nějakým způsobem, tam bylo relativně jako spousta, ale koupit novou duši byl docela problém, takže tady takovým jakoby řeknu hračkářství, kočárkářství, tam dámy, že nějakou duši mají, tak zkoušej, jestli není náhodou někde praskla, jestli mi jako můžou prodat. Zjistili, že v pohodě, tak mi jako věnovali, ale přišel teda druhý můj defekt na 5000 km na té stejné duši, kdy už jsem měla já po 5,5 tisících kilometrech konečně sjetej plášť. Tak jsem říkala, dobrý, tak dáme nový plášť. A stalo se to zase vedle nějakého cykloservisu, kde kluci byli tak nadšení z toho, že nám můžou jako pomoct, že se do toho najednou jako hrabalo 8 párů rukou a samozřejmě jsme dávali tu novou duši, tak ji proděravili. Tak tu poslední novou duši jsem tam dala sama, aby to bylo v pohodě.
Co nás bavilo, tak byla ta kultura toho stolování, která je trošku dost odlišná od té naší. Nejenom, že teda jsou tam klasické jako stoly a židličky, ale často to stolování a ta konzumace toho jídla probíhá na takových vlastně jakoby velkých pohovkách, kdy uprostřed je stoleček a vy tam můžete se takhle u toho povalovat a tak jako v polosedě, v pololeže konzumovat to jídlo a vlastně pak to využijete i nějak té siestě. A tady opravdu bylo jako extrémní vedra přes den, takže i ten náš režim, kdy jsme jeli, byl tomu trošičku jako přizpůsobený, takže jsme stávali třeba jako brzo ráno, dejme tomu v 5, v 6, a jeli jsme třeba do 11, do 12, kdy teda fakt už jako začalo být fakt perný vedro, takže jsme se takhle jako uklidili do nějaký ideálně klimatizovaný jako restauračky, nebo aspoň do nějakého stínu pod stromy, kde to třeba jako vidíte tam, jako, jak je to mokrý, tak to stříkali, aby to hadicí vodou, aby to trošičku jako ta teplota jako pocitová srazila. A to jsme si teda jako užívali, to nás bavilo, takže jsme se jako nadlábli. Samozřejmě jsme využili čas k dobytí baterek a i nějakých chrupeček jsme si pak třeba dali a ve 4 hodiny, kdy furt bylo vedro jako prase, tak jsme jako zase jako nasedli na kola, aby jsme ten něco ujeli. A jeli jsme opravdu až do večera, dokud slunce nezapadne, protože když se člověk zastavil, tak to bylo peklo. Jo, když na tom kole jedete, tak ono ten vzduch prostě proudí a tak vás to trošičku jako ochlazuje, ale jak se zastavíte, tak v těch 45 jako je to peklo. A třetí spací incident jsme měli, když jsme plánovali, že další den překročíme hraniční přechod z Uzbekistánu do Tádžikistánu, tak ta silnice vede nějakých 50-80 km vlastně v relativní blízkosti samotné jako hraniční čáry, kdy my jsme chtěli ten první den vlastně dojet co nejvíc těm hranicím, aby jsme potom ten hraniční přechod překonávali někdy jako dopoledne a ne až večer odpoledne. Našli jsme taky nějaký místečko, kdy večer teda ještě přišli nějaký místní, říkali, že to není úplně vhodné místo na spaní, že jsme hodně blízko právě té hraniční čáry, ale my už jsme prostě byli unavení, už se začínalo smrákat, už jsme měli postavený stan, tak jsme řekli, že jako v pohodě, že jsme z toho vědomili, že v pohodě. A v 10 večer přišel voják a v žádném případě tam, že ležet nemůžeme, byl úplně nekompromisní, celou dobu na nás svítil autem, čekal, než se zbalíme a my jsme museli dál pokračovat. Problém byl, že vlastně dalších 100 km ta silnice vede pořád podle toho hraničního pásma, takže tam moc jako nebylo kam dojet, kam to zapíchnout. A samozřejmě někde v nějakých jako vesnicích nebo v nějakém městečku jsme nechtěli být, takže vždycky jsme hledali to místo mimo tu civilizaci, což jsme nakonec teda... Ale my jsme se rozhodli, že teda zkusíme nejbližší přechod ještě takhle v noci překročit. Nicméně jako o půlnoci jsme dorazili k hraničnímu přechodu, který byl zavřený. Ale i kdyby byl otevřený, tak by nám to bylo předplatný, protože přišli celňáci a řekli nám, že i kdyby byl otevřený, tak nás nepustí, protože ten přechod je pouze pro místní a není pro turisty. Takže jsme se odebrali a jeli jsme až do 2, do 3 do rána za město, abychom si našli nějaké místečko na spaní, kde jsme teda jako zakempili a ta noc byla jako do rána dobrodružná. Jeli tam nějaký kombajn nebo traktor, taky na nás svítil, bavili se tam nad náma, jako nevěděli si, jako to, my jsme byli na takový cestičce, kde byl jakoby vjezd na pole, jestli tam jako chtějí nebo co. Nicméně jsme se ráno probudili, zjistili jsme, že jsme takhle u políčka takového, nebo divoce rostoucího konopí teda. Takže to bylo takový jako příjemný, ale nepříjemný bylo, že od těch 6, půl 7 od rána už zase začalo pražit, takže jsme se sebrali a jeli jsme přechodu, o kterém jsme věděli, že je překročitelný i pro nás jako pro turisty a víceméně jako hladce jsme překročili do Tádžikistánu. Kdyby tam nebyl ten hraniční přechod, tak ani jako nepoznáme, že jsme v jiné zemi. Ty země jsou hrozně podobný. Prodej melounů pokračuje dál i na silnicích, pokračuje jako hory, to sucho, vedro a
Samotný ten Tádžikistán jsme v něm chtěli strávit jenom 1-2 noci, protože to byl takový jako výběžek do toho Uzbekistánu, který jsme třeba jako projet, ale protože jsme byli unavení z té jako probdělé noci, takže si vezmeme v tom městečku prvním nějaké ubytování, kde v podstatě bylo jenom jediné ubytování v takovým novým, modernějším hotelu, kdy sice byl tam výtah, ale výtah jim nefungoval, takže teda Pikolík, že Aleše vytáhne do 4. patra. A ještě nám nabídli, že tam mají bazén, jestli bychom chtěli do bazénu. Tak jsme řekli, že jako jo, určitě super. Vymysleli, asi si uvědomil, že by musel Aleše táhnout nahoru dolů 2krát, takže teda, a jak jsme... Abych se osprchoval, že jo, abych nešel jako prase do bazénu. Jak jsme přijeli z těch kol, fakt jako po těch x dnech hnusný, spocený od prachu, tak v těch trenkách, které jsme měli už jako x dní na sobě, že jo, tak jsme bez té sprchy rovnou skočili do toho bazénu, který byl úplně jako fakt krásný, nový, voňavý, úplně. Nebyl už. No, a tak jako zajímavostí bylo, že tady to fakt neřešili a v tom Kazachstánu, kde jsme ten týden čekali, tak tam měli taky bazén v tom městě, tam jsme měli to ubytování, tu sprchu, tak jsme se tam měli podívat, jestli jsme mohli do bazénu a tam nás nepustili, protože jsme neměli potvrzení od doktora, že jsme zdraví a že můžeme do bazénu. A ještě jsme neměli koupací čepici. A takže takový jako paradox, no. Projížděli jsme takovou velmi úrodnou oblastí, jak v tom Tadžikistánu, a pak jsme překračovali hranice zpátky do Uzbekistánu, protože vlastně ten Tadžikistán, tu část toho Tadžikistánu, kterou jsme projížděli, byla vlastně takovým jako výběžkem do toho Uzbekistánu. Ale zajímavostí bylo, že jsme projížděli třeba 30 kilometrů podél doprava, doleva nekonečný řady merunkových stromů. A oni tam vlastně veškerou tu úrodu takhle sušej podél silnic tady na těch plachtách. Takže když si tady budete chtít koupit super bio, sušený meruňky, tak budou dost možná třeba takhle s příchutí té silnice a toho prachu z okolí. No, jak vidíte, moje defekty stále pokračují a tady taková trochu funny historka o ztracený Monpáce. Už to byla taková rutina. Aha, hurá, zase prázdný zadní kolo, takže zastavujeme, sundáváme kolo, Monpáky, sundat plášť z jedné strany, vytáhnout duši, nafouknout jí, zjistit, kde uchází, případně ji zalepit. A najednou zmizela Monpáka. Nebyla, prostě někde. Já jsem se prošacoval všude. Jako pod sebou brašnu, v baťohu a prostě Monpáka nebyla. Jedna zmizela. My jsme měli ještě s sebou samozřejmě nějaký další, takže jsme jako ty plastový teda vytáhli a obuli jsme, jeli jsme dál, s Monpákou jsme se rozloučili, překročili jsme hranice zpátky teda do Uzbekistánu, na druhou stranu, kde to teda jako se proběhlo hladce, ale přišel další defekt a zjistili jsme, že ta Monpáka zůstala takhle v tom mezi pláštěm a rávkem. Jako mě to jako napadlo, že jediná možnost, kam mohla ta Monpáka zmizet, že mi tam takhle jako zapadla. A říkám, to není možný, aby jsme si nevšimli při tom obouvání a tom nadávání, že by tam jako, že jsme si to nevšimli. A navíc ta Monpáka je fakt jako taková jako poměrně jako velká. A představa, že jako si tohle to nevšimnete, tak jako byla tak bizarní, že byla úplně nepravděpodobná, ale potom, co jsme to píchli zase a zulej, tak... Ten den to byl jako 6. defekt. Jo, to byl 6. defekt, jo. A to bylo jako zkouška psychické odolnosti naší. Já jsem si říkal, že jako kde je nejbližší letiště, že už na to fakt seru. A že poletíme domů, že už to nemohl zapotřebí. Ale dobrý zjištění, když budete chtít něco pašovat z Tadžikistánu do Uzbekistánu, dejte to mezi ráfek a plášť. Máte velkou šanci, že to provezete. 91. den naší cesty jsme překročili hranice do Kyrgyzstánu. To bylo taky naše malé vítězství. A
tam už jsme viděli, že začne ta v fotovkách konečně ta dřina, protože tam bylo jenom 1-2 dny, kdy pojedeme po rovině, po asfaltu a pak už začne přejezd toho hlavního pohoří. Ještě ten první večer byl takový zajímavý. My jsme našli nějakou si menší cestičku o úrodného pole, kde byly rajčata, papriky a jsme tam sbírali melouny. Tak kolem nás ještě projeli také s balníkem plných melounů, dali nám jeden meloun, chtěli jsme jako nějaký menší, tak nám dali asi 30 kilovej, který jsme neměli šanci vůbec sníst. A říkáme jsme super, tak jako 1-2krát za chvilku bude tma, tak za chvilku bude klid. Tak ty melouny sbírali asi do 1 do rána a furt tam jako pendlovali. A prášilo se, A prášilo se. A pak bylo ještě zajímavý, jak bylo pořád horko, tak když jsem si potom sundala triko a byla jsem v podprsence, tak jakmile ten balník přijížděl, tak ty kluci, jakmile jako byli blízko, tak všichni se odvrátili a nikdo se na mě nekoukal. Jestli to byla jako jejich výchova, muslimský ještě vliv, nebo nějaký prostě jako slušnost, ale bylo to zvláštní, jak všichni opravdu najednou. Tady nás čekal nejtěžší úsek naší vlastně celé cesty přes pohoří Tančan, přes průsmyk Klonomopas, který byl bez pár metrů ve 3000. A věděli jsme, že to bude náročný, nejenom, že to bude vysoko, ale že i ta cesta bude nespevněná. A na to jsme byli připravení. Ale co jsme úplně dopředu nevěděli, bylo to, že, to řeknu za chvilku, tady přišel další defekt. Už jakoby v nějakém stoupání, asi v půlce stoupání, vlastně bylo ten přejezd přes to pohoří bylo jako 50 km jako nahoru. Pak byl ten průsmyk a zase 50 km dolů. My jsme začali to stoupání někdy až po obědě, protože jsme ještě dobíjeli baterky do plných a takže jsme jako tam nevěli až nahoru, byli jsme někde třeba ve 2/3, nebo v půlce, ve třetině možná jsme našli poměrně jako dobrý místečko na spaní. No, v podstatě, že to bylo to jako zářez v údolí, kde pod náma dole byla řeka, jen tam byly strmý svahy, které byly plný kamenů a štěrků. Tak tohle byl vlastně jiný plác, který jsme na celou dobu potkali a normálně tam spali koně, oslové a krávy a my jsme tam trochu překáželi, tam ty krávy spaly s náma celou noc. A byli zvědaví, co vařem. A půlku noci tam volizovali naše všechny batohy a ten hrnec se zbytkem jídla, byli jako zvědaví. A pak ráno jsme ještě zjistili, že mám prasklej nosič, tak jsem si trochu posunula ty brašny, ale říkali jsme, to jako nevím, jestli potom ten přejezd, když to bude potom drncat, jestli to jako ten nosič zvládne. Tou stěnou stránkou, o které jsme nevěděli, bylo to, že tam Číňani staví tunel skrz to pohoří. A takže ta 2/3 té cesty nahoru byly využívané nákladákama, kamionama a SUVčkama těch inženýrů stavebních a strašně se tam jako, ale strašně fakt se tam prášilo. Ale mělo to jedno pozitivum. Číňani mi spravili během pár okamžiků jako ten... Svařili ten... Prasklý nosič. Ten nosič. Trochu prasácký, ale drží to teď, takže dobrý. Byl to krásný jako výjezd, trošku jako šotlina, trošku náročnější, ale relativně i to stoupání nebylo tak jako hrozný. Bylo teplo, ale jak jsme byli v té vejšce, tak bylo tak jako akorát příjemně, vůbec nefoukalo, byla to jako paráda, krásný výhledy. Měli jsme jako dobrý čas, kdy bylo relativně brzo po polední, tak jsme řekli super, jedeme do toho sedla, do toho pasu, rozděláme tam stan a budeme se kochat jako tím naším vítězstvím, že jsme tam jako dojeli. A jak jsme byli do toho sedla, tak začalo strašně foukat a strašně se ochladilo, byly tam ještě zbytky sněhu a my jsme byli rádi, jsme už si udělali jako jednu rychlou fotku a viděli jsme, že musíme jako sjet někam níž do nějakého závětří. Takže jsme si jeli asi o 500 výškových metrů níž, kde teda pořád ještě jako foukalo dost, ale už to nebylo tak nesnesitelný, ale bylo to zkousnutelný, takže jsme si tam takhle rozbili bivak a užili jsme si tam hezký večer a hezký ráno. Kdy teda, jak jsme přijeli nahoru a byla strašná kosa, tak jsem říkal, tak tady třeba si to ještě můžeme užít to dopoledne. Vím, že samozřejmě, jak jsme se probudili, tak už nefoukalo a zase bylo vedro i v těch 2500. To jako, takže nás to jako nekompromisně zase jako vyhnalo dál na cestu. My jsme teda 50 km asi sjížděli dolů. V té poslední závěrečné fázi teda už zase byly ty kamiony a ta prašnost, protože už jsme byli na druhé straně toho tunelu.
ale ještě jsme byli v té části, kde byl takový trochu jako mongolský styl života, jurty, pastevci, vodu jenom z potoků, takový jako ještě ten tvrdý syrový život. Tradiční. Tradiční v té přírodě. My jsme to překonali v podstatě jako bez nějakých větších komplikací, této pohoří a pokračovali jsme dál teda k našemu cíli, kterým bylo jezero Isikul, ale projížděli jsme ještě takovýmhle asi 50-70 km dlouhým kanionem, kde teda, který vymodelovala ta řeka, která tam protékala. A ty stěny jsou vysoký asi 300 metrů. Tak jakoby od té řeky takhle jako do těch jakoby vrcholků teda, no. A vedla tam poměrně jako relativně nová silnice, takhle zaříznutá. A občas teda určitý úseky byly i částečně jako zavalený, ale nic dramatického. Ale bylo to strašně jako parádní, tam se mi jako líbilo, byl to krásný, rovnej, nefoukalo úsek, skoro žádný provoz, takže tam to bylo jako z toho cyklistického jako pohledu, jako jsme si to fakt užívali. A k konci teda toho dne, toho kanionu, jsme si našli takovou jako parádní takovou rozkvetlou louku, kde jsme si říkali, že bychom klidně i konečně si užili i tu noční oblohu bez světelného smogu, ale prostě toho hmyzu tam bylo tolik, že jsme prostě museli zase postavit stan a moc si to jako teda tu oblohu neužít. No. Vlastně těch nocí, kdy bychom si to fakt jako užili pod tou otevřenou jako hvězdnou oblohou a v té přírodě, tak bychom spočítali na prstech jedné ruky, protože buď byla kosa, nebo prostě byl foukal vítr, nebo byl hmyz, nebo nějaký prostě komáři. Takže jako... Nebo jsme usnuli dřív, než vyšly hvězdy. No. Ale už jsme si jížděli k tomu jezeru, který má asi 50 přítoků, 50 řek. Ale těšili jsme se jako na ten wow efekt, kdy prostě přijedeme k tomu našemu cíli, k tomu jezeru a bude to úplně jako... Budou stříkat ty emoce, ale jak jsme byli relativně unavený, Aleš měl trošku, jak hodně dejchal, jak je níž a dejchal hodně ten prach, tak byl takový... No jsem oteklý sliznice, špatně se mi dejchalo, byl ucpaný nos, no. Tak ta nálada v týmu nebyla úplně jako, a to jak jsme se, kvůli čemu jsme tam měli, tak ta nálada v týmu nebyla úplně jako tak pozitivní, tak jsme si tak říkali, to teda jako, uděláme tam jednu fotku a pojedeme dál, ale naštěstí se nás trošku jako spadlo a převládaly pozitivní emoce. A 101. den jsme dojeli k našemu cíli. Já si dovolím Šárku opravit, bylo to den 99. O tom se nemůžeme shodnout. Můžeme, ale to je jedno. Často se nás jako lidi ptají, tak jak to bylo prostě super, že se tam dojeli, to muselo být jako nádherný, no. Takže spíš jako Ufkách, konečně jsme tady teda a pojďme si rozbalit stan a pojďme si odpočinout teda, no. Ale jo, jako hned jsme tam vlezli, vykoupali jsme se, v podstatě to z nás spadlo a užili jsme si první večer takhle na břehu toho jezera, který je mimochodem tady nějaký ještě jako zajímavosti. Je to druhý největší horský jezero světa, v nadmořské výšce, jako je naše Sněžka zhruba. Zajímavostí je, že je mírně slaný. Tím, že je bezodtokový a má 50 přítoků, tak ty řeky, že přivádějí ty minerály a ty soli z těch hor, ale protože to neodtejká, není to průtokový, tak jak se to odpařuje, tak to nabývá postupně na nějaký jako salinitě, takže tam je nějaký jako 0,5% slanost, kdy teda jako moře má průměrně 3,5. Ale je to jako příjemný. Jo? Není to, jako když vlezete prostě někde v Itálii z moře a cítíte, jako když posknete, tak jak vám ty jako krystalky na vás ulpívají, tak tady to tak jako není. Ale nedalo se teda v tom jako moc cachtat nebo moc koupat z toho důvodu, že tam byl strašně pozvolný jako ten břeh a ta hloubka byla... Musel by se jít třeba jako
100-150 metrů někam, aby tam člověk mohl si jako zaplavat. Ale to bylo strašně studený. No, ale problém byl v tom, jak sice bylo pořád horko, ale byli jsme u té vody a trochu pofukoval vítr, tak byla jako příjemná teplota, takže jsme si hnedka první den po první hodině spálili to, co jsme si jako do té doby měli zakrytý a odhalili jsme. Ale nakonec jsme na tom místě vydrželi 2 noci, kdy přes den to bylo super, ale jakmile zapadlo sluníčko, tak tam bylo strašně komárů, ale jako to prostě bylo vidět jako viditelný hejna těch komárů, kteří se jako blížili a bylo to taky strašný. Takže zalízt do stanu, zavřít, vymlátit to a nevylejzat. Plánu nebo myšlenka byla, že ještě to celé to jezero objedeme do kolečka, ale když jsme tam přijeli, tak nás tady to nadšení trochu jako opustilo. Tak jsme si zajeli na severní straně asi do půlky na 4 noci do takového letoviska, který bylo plný rusáků. Je to tak jako už futuristický městečko, kde je pláž, nějaký atrakce, ale relativně i hezký jako parky moderní. A stali jsme tam 4 noci a potom cestou zpátky na západ do Biškeku jsme ještě se zastavili na 2 místech. Jedno bylo tady i UNESCO, památky, starý minaret a nějaký jako posvátný jako petroglyfy a nějaký takové jako kamenné artefakty. Kdy samotný Biškek je taková směska to město, jsou tam moderní budovy, jsou tam ještě ten postkomunistický nějaký jako vliv, nějaký památky, sochy a zároveň tam jsou ještě ty staré původní baráky, jsou tam obrovské tržiště, kdy každý to tržiště je vždycky na něco specializovaný a je to prostě tak jako města ve městě, je to obrovský. Strávili jsme tam asi 3 noci, kdy první noc, podobně jako s Jardou, jak jsme byli v kontaktu a ta šance, že se s ním potkáme, byla úplně minimální, tak jsme také byli v kontaktu s 2 Irama, který nás trošku jakoby sledovali, taky jedou na kole kolem světa a trochu nás jako sledovali. Jeli podobnou cestu jako my. Oni se tam někde trošku jako jinak zkrátili, trošku pak podváděli, protože v tom největším metru se nechali popovíst s kamionákama. Takže pak jsme se nakonec jsme jako úplně náhodou v tom Biškeku potkali, tak jsme šli na pivo a druhý večer my jsme původně doufali, že během cesty nás někdo z místních pozve domů, aby jsme nasáli tu atmosféru a byli jako u někoho doma. Sice jsme pár pozvání dostali, ale těch interakcí a těch jako sociálních kontaktů během toho dne bylo tolik, že jsme to vždycky z díky odmítli. Za prvý, že jsme chtěli ten svůj klid a s nikým se nebavit a bylo to jako už moc interakcí. A za druhý jsme samozřejmě trochu jako řešili, jak by to u nich doma vypadalo, museli bychom stávat na nějaký čas a jestli by se Ali dostal na záchod u nich a tak. Takže vlastně jediný pozvání jsme dostali až v tom Biškeku, nebo přijali až v tom Biškeku k 2 Kyrgyzstáncům, kteří taky trochu jezdí na kole, pozvali tam ještě nějaký svoje kamarády, známí a byla taková fajn jako večeře, kdy jsme se i bavili hodně o té místní kultuře a O situaci třeba jazykový. Třeba zajímavost je, že ty místní mladí lidi mluví jenom rusky a kyrgyzsky vlastně jako téměř neumějí. Ale pokud byste chtěli jako Kyrgyzstánec pracovat v nějaké státní správě, tak musíte složit zkoušky z té kyrgyzštiny, kyrgyzstánštiny. Ale ten jazyk jako takový jako upadá, protože ta ruština to tam jako válcuje a ty mladí si mezi sebou baví jenom rusky. Jinak oni ještě pozvali, teda, to já vlastně říkala, že pozvali ještě jako další své kamarády, to je nějaký Američan, taky měl na starosti, vlastně, nebo jeho job byl bezpečnostní systémy, nějaký takový, jako vy. No a pak poslední večer jsme už chtěli mít klid na balení a tak. A letěli jsme z Biškeku s přestupem Istanbulu do Prahy, kdy jsme si řekli, že ten handbike, že to bude jako delší cesta, ještě s přestupem zabalíme trošku líp, ale on ten handbike má 2,20 na půl metru a nedá se moc jako rozdělat.
No, chvilku to vypadalo, že nepoletíme, protože samozřejmě nesplňuje žádný parametry rozměrem, váhou. Už při vstupu do té letištní budovy je tam rentgen, kam nás jako vlastně nechtěli pustit, bylo to jako těžký, náročný, nikdo nám moc nepomáhal. Takže pak jsme tam asi půl hodiny na přepážce řešili s paní, že nás nepustí, že to je všechno jako špatně, že ať si to pošleme kargem a že ani teďka my nestíháme ten let a tak. Nakonec jsme se teda jako připlatili, nakonec nás teda vzali, ještě se na nás trochu přimluvil i pilot, který tam měl manželku a přicházel až ještě po nás. Nakonec to všechno jako dopadlo dobře. Ještě jako náročnost s tím cestováním je, ty baterie musí být na palubě, jako jakýkoliv baterie, a samozřejmě ty baterie musí splňovat taky nějaké normy a tady ty, jak jsou velký, aby vydržely co nejvíc, samozřejmě to překračují asi tak hodněkrát, takže my jsme na to měli samozřejmě vyrobené štítky s hodnotama, které to splňují, kdy většinou stačilo na tom rentgenu jako ukázat nějakou fotku a říct, co to je, na co to je, pro koho to je, a bylo to v pohodě. Ale pak v Istanbulu na přestupu, kdy jsme letěli oba lety se stejnou společností s Pegasusem, tak tam byla nějaká zase paní, která byla důležitá a začala dělat problém, že si i na internetu našla přesně tu baterii, tu správnou velikost a že v žádném případě. A byla to další jako půl hodina s úřednicí, než nás pustili. Proč je tady Šárka na tom vozejku? Protože ho původně chtěli na ně posadit mě na tom přestupu, což jsem rezolutně odmítl. Protože představa, že tam jako budu takhle se pohybovat s nějakým pikulíkem za zádama na záchod a sám se tam ani neuprdnu. Nějaký ty 3-4 hodiny, co jsme tam čekali, takže jsem rezolutně odmítl, a že chci svůj vozej, tak koukali a nakonec jsme jako představili. Ale tak jako pak při těch přesunech po tom letišti to využila teda Šárka, aby jsme byli jako rychlejší. Musela jsem. No, ale doletěli jsme šťastně do Prahy a složili jsme si kola a tam, co jsme začali, tak tam jakože skončíme a akorát právě v těch Malešicích nám na tachometru skočilo těch 6 000, takže jsme nemuseli někde dokružovat kolem paneláku poslední jako 3 kilometry, aby to bylo vždycky zaokrouhlený. A těšili jsme se, že si dáme pivo a krkovičku v Malešicích hospodě. Já jsem se na to těšil půlku toho výletu, protože v těch muslimských zemích na vepřový nenarazíte. Takže mě bylo jasný, že první, co si dám, bude Plzeň a krkovička. A úsměvný bylo, že my jsme vlastně za celou tu dobu zmokli 3krát. Jednou, když jsme odjížděli, tak na Vysočině byla strašná průtrž. Po druhý v té Gruzii, kdy jsme čekali na to letadlo a byli jsme v té vinárně. A po třetí, když jsme tady jeli z letiště do Malešic, tak byla třetí průtrž, třetí záplavy. A kulturní šok takovej, že když jsme přijížděli do té Malešické tvrze, kterou jsme měli jako jasnou, že si tam jako užijeme a oslavíme ten návrat, tak tam byla jako zahrádka, byla tam nějaká jako produkce hudební a na plný kule tam hrál Michal David. Tak to byl takový jako kulturní šok. Vítej zpátky. No. A Aleš byl týden doma a neměl co dělat, nechtěl jsem třídit fotky, tak si vzal mapu a naklikal novou cestu. To je pokračování. Jediný, co jakoby, že nebudeme pokračovat v tom směru, ale kvůli počasí bychom doletěli až do Japonska a jeli naopak zpátky na západ. QR kód, odkaz na naše stránky projektu. Jinak možná ještě jako na vysvětlenou message vlastně té naší akce byl ten, že ukázat handicapovaným, že když se stane nějaký jako průšvih životní, tak život jako nekončí a je možný se plnit jako sny. A lze prostě překonávat nějaké jako hranice a být inspirací vlastně pro to, aby se lidi nebáli i s handicapem někam vyrazit a podniknout třeba něco trošku bláznivého, i třeba v menší míře.
A kdybyste chtěli podpořit nějakým způsobem naši další cestu, tak QR kód na naše stránky, kde je možný nějakým způsobem nás jako podpořit. A to je asi poslední slide. Takže my vám děkujeme za pozornost a prostor pro vaše dotazy. No, kdybyste si měli vybrat jednu z těch zemí, kam se ještě vrátíte, tak co byste si vybrali z nich? Může asi co? Každý může něco jiného, nemusíte to Ne, my jsme se shodli, že Gruzie byla krásná a překvapila nás, jak je šťavnatá, zelená, jak byla krásná. Já teda nevím, co bych tam dělala s těma psama, jako, ale prý v těch horách jako jich není tolik. Pak se nám líbilo ty Kyrgyzstánské hory. A pak samotný ten Kazachstán, my jsme viděli jenom takový jako jeden malý zlomek, který byl jiný svět, ale byl to jenom jeden zlomek, protože když pak vidíš fotky z jiné části toho Kazachstánu, tak to je úplně jako něco jiného. No, uvažovali jste někdy v průběhu cesty jako seriózně, že prostě se na to vyprdnete a jedete domů? Nebo kolikrát takhle? No, ten šestý defekt během jednoho dne, tak to jsem to měl. A ještě tam foukalo ten den. No a jo, a ještě když jako fakt foukalo a udělali jsme těch 30 kiláků za den, tak to jako, no a pak ještě ten jeden den, kdy jako foukalo, tak jako takhle ze šikma, takže já jsem jako, že aby jako člověk držel ten jako rovný směr, ten vítr jako furt posouval, že jsem to furt jako spal na jednu stranu, že ho tlačil. Takže pak mě jako bolely na jedné straně jako záda a fakt jeli jsme jako 8 km v hodině, to bylo prostě hrozný. A to jsem fakt jako hypnotizoval ten tachometr, jak to fakt kurva nějak skáče, do ty 100 metrů aspoň jako a to bylo takový jako to. No. A pak ten Prah teda v těch horách, to bylo taky jako nepříjemný. To bylo ke konci, ne? To už. No. Ale nic zásadního vlastně jako krizi, kdybychom fakt byli jako na dně, jsme naštěstí jako nezažili. Já jsem měla jednu odpolední krizi. V tom Kazachstánu, když jsme ujeli těch 35 kilometrů. Já jsem to ani nepoznal, ale... Tak to jsem si jako říkala, že jestli tady jako na rovině, na hezkém asfaltu jedeme 35 km za den, tak to tam jako v životě nemůžeme dojet. A spíš mi tak jako přepadla taková nějaká jako úzkost, že tam v životě nedojedeme, nebo že pojedeme až do Vánoc, nebo to jako bylo hrozný. Ale pak jsme to vynahradili, jsme v Uzbekistánu jeden den ujeli 160. To bylo dobrý.